Nazdar, ahoj. Tak vás tady vítám všechny. Mé jméno je Jašek. V partě mi říkají Činka. A v dobrý partě Balačinka. Ale jenom dobrý partě, jo? Nářadíčko, doufám, tady znáte. Jsou žebřiny, šplhadlo, další žebřiny, kruhy. Pětečně vysoko. Tohle je pěta, jo. No a tohle to je nářadíčko. To je celé. Ne. Tak, kdyby mohla promluvit. Tu mám nejradši. Řeknu vám, najednou mi to prostě nedá a musím prostě... No. Je to prostě moje holka. No nic, dobrý. Nebuďme sentimentální, jak se říká, jdeme od toho, že jo? Nějakej pátek, už tady jsem. Co vy, jak se těšíte? Sláva proběhne za chvilku, co? Jste připravený? Tak na to vlítne, ne? Ať nejsme zádní Bčka, co? Ať jsme jedničky, co? Ať jsme třída, co? Tak jim to narvem, co? Jasně ne. Hop. No co je, člověče? Odsech, ne? Hop. Co mrkáš? Hop. Co děláš, člověče, jak to házíš? Mrknul jsi. Ještě jednou. Hop. Dobrý. Hoď to na mě. Hoď to na mě. Ještě jednou. Hoď to na mě. Mrk se. Ne. Nemrk, viď? No tak vidíš, ne? Dobrý. Jdeme to. Takže se rozejdem a jedeme rovnou, jo? A tím to dáme, ať nejsme žádní ležáci. Šup! Mladí ležáci, staří žebráci, jedem. Styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou. Dělej, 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 makej, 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 styk se mnou, dobrý. Odfrkneme si, dobrý. Uvolníme se všichni. Dejcháme. A je dobrá, tu mám rád. Mě to nedá. Ještě vysoko. V ohně. Rozmažíme. Ale nech toho, jo? Dobrý, uvolně se, dobrý, dobrý. Jo, a jenom. Tak jedem. Rozmažíme. Hele. Něco jsem ti říkal, ne? Co? Hop, hop, ho, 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 ho. A jakej zbyl? Druhej, viď? Tak jedem, ale, hele, jako. Hele, já mám takhle si rád, jo. Ale pocuť až pocuť, jo. Neskouši to na mě. Jo, tak jedem. Čup, ruce nahoru. Jedem, jedem, jedem. Ruce nahoru. Jedem, a kvítáme. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Pořádně, pořádně, makej, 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 makej. Co se vlákáš? Dělej, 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 dělej. Ruce, to čo je, čoveče? Co to je s tebou? Ukáž, je to se mnou, jistě. Jak to děláš, čoveče? Pojď sem, to musíš tohleto. Takhle nahoru, tak. Tohleto, pojď. Co je, čoveče? No, no. Co je? Tak si skoč na ošetřovnu. Nic nevydržíš, čoveče. Co ty? Jo, pozor, ty jsi přes kladivo. Dobrý, kolik ti to hodí? No, občas něco hodí. To kvituju. Ale kluze je lepší, hele. Nic nevrál. Propíráme. Doprava. Propínáme doleva. Propínáme doprava. Propínáme doleva. Propínáme doprava. A zůstaneme stát výdech. Hele! Já ti říkám, nech toho, neštvi mě, hele. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, hele. Tak toho nech, hele. To my jsme nebyli kamarádi. Hoce, no tak. Tak mi to nedělej těžší. No. Jedem hlavou. Doprava, doleva, šup, šup, jedem. Všichni, doprava, doleva, šup, jedem. Neflákám se pořádně, makám, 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 jedem, jedem, vpravo, vlevo. Ořečky taky, jedem, šup, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. Kamery, neflákám se tam taky, vpravo, vlevo, dělej, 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 tak, šup. Co to je, čověče, co mi to tam děláš? Tohle to je vpravo, vlevo, jo, hlava, ukáž, co se tu hlavu. Takhle pořádně, prava. Tak, tohle je ono, tohle to. Dej ti to, co je, čověče, jsi nějaký duhej nebo co? Uvolni se. Už to nejde?
Tak si skoč na márnici. Dobrý. Kredo odtrknou, dobrý. Dobrý, a jdeme dál, uvolně. Takže, tenhle ten cvik... Ha! Já jsem něco říkal, ne? Jak toho? Já mu zapomenu, že jsi můj pytel. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, vole. No? Tak si toho nech. Dobrý. Nic. Dobrý, jo. Tak jo, dobrý, fajn. Takže. Ale já jsem něco říkal, ne? Co? Dobře, tak šlapeme, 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 jsme jako na kole. Jako na kole, co nešlapete? Nesrně. Nejsou to jenom takový moje problémy. Stejně vyřeším. V pořádku, to si nevšimejte. Odfrkněte se za tím. Obvykle spolu děláme, a teď bude jenom tohle. Nic. Odfrkli jste si? Dobrý. Jdeme od toho. Hele, sklidni se. Jedeme dál. Pozor, nejdeme dál. Moment, jak to, že nemáte... Jak to, že nemáte cvičený úvod na sobě? Jak to, že nemáte? Jo, vlastně, pozor, sedíte v divadle. Jasně, vím, jste v divadle. Je to logický, jak sedím v divadle. Nemůžu být cvičený úvod. Dobrý, takže zítra v 8 na Strahově. Tam to už bude na ostro, jo. Tam jim to dáme. Končíme. O, já si tady něco vyřídím. Flajera. Hlavně na Strahově, všichni!